lhaní a podvádění. Mami, koukni! Steve, ne? Ho dostalo za mříže. V Texasu je na něj několik zatýkačů. Tady potkal lásku svého života. Jmenuji se Steven Russell. Rád tě poznávám, Steven Russell, jsem Philip Morris. Tohle je osud. Pro kterou udělá... Jak jsi tohle dokázal? Postarám se o všechno na světě. Opravdu cokoliv. Brzy tě odtud dostanu. Jim Carrey. Vy jste ten člověk, kterého potřebujeme. A Ewan McGregor. Jak velká byla ta vánoční prémie? Hodně velká. V červenci? Jsou zamilovaní až po uši. I Love You, Philip Morris. V sobotu ve 20:15 na Joy Cinema.